Lysá nad Labem se chystá na největší událost roku, která se koná na tamním výstavišti. Od 18. března tam proběhne pětidenní jezdecký festival spojený s jarní zemědělskou výstavou. Dnes ještě Lysolabské výstaviště zeje prázdnotou, ale zanedlouho zde nenajdete volného místa. Každoročně zemědělská výstava spojená s koňmi totiž přiláká desítky tisíc návštěvníků. Ačkoliv tradice zdejších zemědělských výstav trvá již přes 20 let, nikdy do Lysé nad Labem nepřijelo tolik lidí, jako tomu bylo při prvním jezdeckém festivalu, který se uskutečnil v loňském roce. Jezdecký festival pro nás byla obrovská výzva, protože jsme museli pořídit nové prostředky pro to, aby se mohla uskutečnit právě veškeré jezdecké disciplíny, které jsou součástí jezdeckého festivalu, takže jsme pořizovali nové rohože, nový povrch. V podstatě jsme museli vytvořit obrovskou arénu pro zhruba 1200 lidí. Takže oproti jaru s koňmi, které bylo velmi takové komorní, byla takovou komorní výstavou, je jezdecký festival obrovskou změnou a myslím si, že k pozitivnímu. Nároky na organizaci takové akce jsou ovšem mnohonásobně vyšší, než tomu bylo v minulosti. A nebýt otevření nové výstavní haly, jezdecké soutěže by se v tomto období v Lysé nemohly konat. Příprava arény trvá zhruba 3 neděle, kdy vlastně musíme položit rohože, na to se pokládá písek specializovaný, no a v podstatě týden před výstavou se musí postavit tribuny, takže ten příprava celého jezdeckého festivalu trvá minimálně 3 neděle. Připravovat se ovšem musí nejen na výstavišti. Nápor je to především na osobní dopravu, jelikož většina návštěvníků přijíždí do Lysé vlastními automobily. Právě tím, že jsme se dopředu připravili na to, že jezdecký festival bude zřejmě návštěvnicky atraktivnější než jaro s koňmi, tak jsme v koordinaci s městským úřadem, městskou policií a státní policií zajistili to, že v podstatě jsme nezaznamenali žádný větší problém v dopravě v žádný den, i když sobota bývá návštěvnicky nejatraktivnější, tak se dá říct, že i sobota byla v relativním poklidu. Přesto pořadatelé doporučují veřejnosti, aby při cestě na výstaviště v případě možnosti využili hromadnou dopravu. Nádraží i autobusové stanoviště se nachází v těsné blízkosti areálu a vlaky z Prahy do Lysé nad Labem jezdí několikrát za hodinu. Cestujícím navíc odpadnou starosti s hledáním parkovacích míst. V neposlední řadě je pohodlnější naplánovat si návštěvu výstavy a festivalu ve všedních dnech. Snažíme se takové ty divácky atraktivnější disciplíny směřovat na všední dny, kde tedy vlastně to rozmělnění návštěvníků v podstatě se podařilo udělat tak, že každý den je téměř totožný, akorát samozřejmě sobota bývá nejnavštěvovanější, ale to je dáno i tím, že vlastně jezdecký festival je spojen s výstavou Zemědělec, která je určena především pro venkovskou klientelu nebo venkovské návštěvníky.